Dělám já vůbec nějaký zlato? Mám já vůbec nějaký zpracování na to zlato? Nebo tady sedím jenom a čekám, až se to samo začne zpracovávat? Já myslím, že máme. Já myslím, že nemám. Fakt nemám. Fakt jsem to nepostavil. To si děláš. Vidím já někde, jestli to mám postavit. On Island 2, On Island 0. Já jsem to fakt nepostavil. Fuck. Jo. Já měl vlastně zásoby nějaký, proto jsem to nepostavil. OK. Kam to hodíme? Potřebujete elektřinu? Nepotřebujete elektřinu, ale vylepšuje to elektřina. Jak to postavíme semhle? Tam se to krásně vleze. Ještě by to chtělo nový sklad, protože oni tady nebudou stíhat. Dobrá. Ty vole, tak to jsem nežral tohle, to jsem dobrý. 17 hadrů, tady je málo hadrů. A je tady ale to, je tady vlna. Jo, nějaká tady je, nějaká hodně. Počkej, my to máme za to jsou plachty. Jo, genius, co to je za geniusa? Yes. A co chceš? Co chceš, kdo to byl? Kde seš? To jsi byl ty. Cargo slowdown, equipment ship. Ok, tak asi nic. Tady postavíme nový ty. No prší jen celé je. Kam koníčky? Pojedeme. Co? Jak? What the f... Kolik tady mám hasičů? Kolik je tady hasičských jednotek? Jedna. Aha. Hele, máme nový hasičský vozy? Ne, nemáme, to je skladiště. Okay. A máme nový hasičský vozy. Ty, my jsme upgradeovali. Tvrdo se to upgradeovalo? Jsem si ani nevšiml. To je masakr. Co nám to bouchlo? Pec a ježišmarja, fabrika na kola. Hoří. Nebudou kola. Budou muset chodit. Pěšky, nějaký to tam hoří? Ne, to si jenom někdo opeká busty. Já třeba pocházím z konce světa, u nás to je asi 30 km od baráku takový mořský přepad, kde mizí voda za okrajem a lidi tam nejezdí, protože se tam ještě nikdo nevrátil. Takže ne, čr. A nebo jsi u Lipna. nejvíc mě baví takové ty obrázky, kdy někdo udělá fotku měsíce a stín tam ukazuje jen čárku, jakože placka nemůže udělat ze změny měsíce a tak dále. Koule je země placatá, vypadá to dobře. Okay. Už nám dohořelo, tak to pojďme zpátky postavit. Tady nemáme elektřinu, protože tady je to strašně daleko. Proč nemáme elektřinu? Protože nemáme ropu. Jo, ona klesá, okej. Okay. Ha. Dobrá. Chce to víc ropy. Takže rozjet výrobu asi ropy, nebo produkci ropy tady. Co? Zase. Mhm. Tady máme 3 naleziště. Jen co, proč nemůžeme? Co nemůžeme? Co schází? A všechno. Takže z okna a beton. Dobrá. Máme nějaký lodě. Tebe ne. To je klipr. Jo. A to nevadí, protože potřebujeme spíš nějakou loď asi. Ježíš, jo. No. Ne, to jsem... Vedle. Potřebuji nějakou loď, sakra, nějakou dobrou loď. Ale běžte do háje všichni už.
Přemýšlím. Postavíme novou loď, nebo na to prdíme? Nový kargo? Těžké, dítě, já vozím sakra kargo. Tak já to dám, já to zadám do obchodní cesty. Ale budu to muset sledovat. To nedám. Dobrý, tak vyšleme normálně fregatu asi. Vyšleme asi fregatu, na to prdím. Já to zapomněl, zase se zakecám a bude. Já jsem momentálně z Čere, jinak pocházím z Norska. Okej. Jako rodilá Norka, nebo Češka narozená v Norsku, nebo... Workforce shortage, okej. Tohle. Tohle. A co tam pošleme dál ještě? Asi tohle, co? Tak, výborně. Výborně. Odjeď do nového světa. Pořádně rychle. Skvěle, to dává smysl. Hlavně rychle. Jediný, co jim v podstatě schází, je elektřina. Plus teda ty kožichy. Ty z těch stále máme nějakých nedostatek. Kurina lidí je venku teplo, nepotřebujete kožichy. Já nevím, jestli to je tím, že nemáme dostatek surovin, anebo jestli nemáme dostatečnou, jakoby dostatečný produkční kapacity. Já mám podezření, že to je surovinama. Protože teďka aktuálně nám dojde látka. Jo, to je fregata, ok, už jsem chtěl začít tady zase trošku nadávat. Dobrá, jak je to tom šnaps? Ten jsem dobrý, šnaps se trošku produkuje. Hadry jsou na tom úplně příšerně. Já jsem chtěl zadat ten škuna. Ne, počkej, odsud, nalož, pade, yes, zde, vylož, accept, mazej, dělej. Ale nemluv divně. V Norsku není pořád zima, máme tam normální jaro, léto, podzim a zimu na severu samozřejmě ne, ale já jsem ze západního pobřeží. Když řekneš šnaps, tak si vzpomenu na penny. Jak to opilecky říká, šnaps. S Big Bang Theory jsem skončil... What? Jo, lidi, protože nemáme hadry, okej. Okay. Z Big Bang Theory jsem skončil, upřímně ani nevím kdy, ale už to nějaký pátek bude. Mě to prostě nebavilo, už. Neříká náhodou šňups? Ne, neříkám. Kdy už odemkneme tu pátou třídu? Až uděláš test z vlasti vědy. Jakou pátou třídu? Myslíš investory? Až budu mít elektřinu. Až budu mít ropu. Až zajistím pořádnou produkci těch kožichů. Na kožichy by měly být teďka už na tom líp. Látka spíš teda. Látka na tom je... Tak, farmy jsou na tom líp, látky na tom nejsou, jsem potřeboval vidět. V Mayence? Co? Co tady chybí? Tady něco chybí. To je blbos. Jo, šnaps, výborně. Já si tady udělám vlastní destilérky. Hele, víš co, táhni. Nemám zájem teďka.
Jo, dělat šnaps je super, až na to, že já tady vlastně nebudu mít lidi na to. Takže pojďme tady postavit lidi, zkusíme to vyvážit. Co můžeme zastavit mimochodem, abychom lidi měli? Děláme tohle, to za prvý. Za druhý... Tohle a tohle. Za třetí, čeho máme spousta. Tohle, ne, to jsou dělníci, to nepotřebujeme. Tady je jediný heal, tak to potřebuju asi. Sakra. Nevím. Nevím, asi potřebuju všechno, asi nemůžu úplně nic zastavit. 119 lidí minus. Jo, ten vysoký nárůst, to upgradeování nás stálo teda strašně moc. Já můžu teda upgradeovat. Downgradeovat. Ale, what? Jo, aha, ono to, pff, na chvilku jsme je přestěhovali do divočiny. Aby viděli, jak se mají u nás dobře. Nebojte, vás zase povýšíme za chvilku. Šňup hype. Já asi u deváté řady. Ahoj, Metaliku. Já si myslím, že vydržel díl. Já jsem na to už koukal pak jako čistě ze setrvačnosti, jako na spoustu seriálů, ale... Už to nebylo ono, no. Ty seriály dost prostě ztrácej. Samozřejmě, tak ono to je těžký to udržet, že jo, na úrovni takovou dobu. O tom žádná. Dobrý, jsem spokojený. Tak to je paráda. Destilérky teda máme, když začnou produkovat tady trošku. Tady trošku ten šnaps a... To by mohlo být v klidu. Room se doplňuje. A furcoats nejsou absolutně. Proč nejsou? Kde je ta látka? Tady. Látka je. Kůže byla tady, ne? Tady. Kůže je. Látka je. Víte co, já mám takový pocit, že oni mají docela blbý, že tady nemají nikde žádný sklad a že musí jezdit sem a tady se dělit o to. Tak uděláme ještě jeden sklad tady. Takže tady budou stejně další věci. Neměli by ti lidi spíše přibývat, než ubývat? Když nemají naplněný potřeby, tak ubývají. Jakmile se naplnějí, tak zase přibydou. Jsou nespokojení. Proč jsou nespokojení? No, podle mě to... It's shallow, but some luxury wouldn't hurt. Jo, my jsme zase přišli o 300 inženýrů. To dělají ty kožichy. To dělají prostě ty kožichy. OK, tak jo, tak jinak, ale... tohle je tragédie prostě. Tohle je prostě tragédie. Takže další, čtvrtá výrobna. Oni jsou docela... Oni to chce 200 těch lidí, to je problém. Tak nějak ten seriál byl docela blízký, jak jsem na něj začal koukat. Já mám pořád prostě ty staré jako krok za krokem kutil tým. A nebo už tuplem hodně staré Robin Sherwoodu. Ježiš, to je hodně starý, ale... Já vím, no, ale přece jenom... Když se řekne Afrika, tak se mi vybaví poušť, ale... Už to radši dost... U mě spíš šlo o to, že jsem ztratil místo, odkud se to sledovat, od té doby jsem na to tak nějak vybodnul. Se mnou se nepohádáš, nikdy bych to nechal jít tak daleko, aby se lidi hádali o nesmyslech.
competitors are now at war. Mě je 26, já jsem tyhle seriály skoro nikdy neviděl, já jsem vychovaná na těch psychopohádkách jako My Little Pony. Tak to si budeš s Azraelem rozumět. Azrael je Brownie. I když nevím, jestli Brownie se nevztahuje jenom na 25, muže 25 plus, kteří sledují My Little Pony. Azrael je krapet mladší. Takže... Jak bychom spojili kid a pony, nebo child a pony, nevím. Tak co, hadry se stabilizujou, krása, dovážíme, to je paráda. Pivo teď půjde dolů. To je hrozný tohle. Pivo jde dolů a guláš jde dolů. Budeme potřebovat další tu gulášovnu, co? Kde jsou gulášovny tady? Ne gulášovny, konzervárny. Bychom to teoreticky mohli jako... ropu, hele. Jako mohli bychom to zvednout ty produkce tou ropou a těma elektrárnama, no. Jenže ten rozvoz mi přijde takovej divnej tady. Už jsme dojeli s tou lodí, nebo ještě ne? Co je tohle? Nic. Ta loď je furt... Jo, expedici mi to zase nevyhodilo. Wow, hele, tohle by se mohlo povést. Pff, masterful shot. Okay. I can't make any promises. Awaiting new horizons. Ta loď jako stále nedorazila, nebo co jako? Nebo se někde zase zasekla, ale. Ale tady nám jede 30 látek a tady vidíme, kolik se dováží. 30 látek. Jenom 30 látek. To jsem nechtěl. Já to jsem chtěl. To bylo tohle, že jo. 50 látek, ok. Takže se nevyrábíme. Nestíháme produkci. 35. 44. Ok. Dej to sem. To je tohle? Ne, to je tohle to je. Vejde si to sem. Úplně nádherně. Úplně přesně. Dej to tam. Produkuj, tohle upgradení. Tady mi hoď ještě jednu farmu. Díkan. Můžeme to udělat takhle? No, konečně se nám vrátila loď. Máme takhle. Ať využijeme tady tenhle ten šílený. Jo, a samozřejmě se... Sem. Brambory na vodku? Brambory jsou. Problém není s bramborama, problém je s vodkou. Co to je? Co je problém? Tady je určitě blbě udělaná ta trať. What? Jo, oni spolu válčej, okej. Okay. Počkej, ale střílíte i na moji loď, ne, to není moje loď, okej. Okay. Výborně. Expedice se vrací. Co jsme našli? Je potřeba více zlata, to taky. Zlaté staré dětské seriály jako My Little Pony, Pokémon a Bakugan. Staré dětské seriály, to je jako fakt. Ti řeknu, co jsou staré dětské seriály. Každá generace to má ale jiný. Ale staré dětské seriály jsou Gumítci, Rychlá rota. Co bylo dál? Želvy Ninja, starý. Kačeři z Kačerova. Ještě něco? Krteček. Šmoulové. Krteček taky, DuckTales, jo. Rychlá rota, přesně. Spider-Man z 90. Tady jsem to se nesledoval.
Pak byl ještě ten Balu, takový medvěd na nějakém tropickém ostrově s tím hydroplánem, s tím letadlem. Co ještě bylo? Asi myslíme to stejný uši. Jo, Balu nebo jak, jo. Mé děvé skáčou jako míčky gumové. Gumkáči. Hele, co jsme získali? Získali jsme královský dopis. Ship toolbox, usable on ship, a plamenomet. Flame hose. Taky na lodích, okej. Okay. Dobrá, přijel nějaký další človíček. Klikni na človíčka. Tak ho se musím natočit. Jo, aha. Už je to označený. Fuck. Efekt oil well productivity 20%. Yes. Yes. A počkej, ale do čeho tě mám strčit, holka? Trade Union. OK, to je tady. Je tady. Trade Union, vejdeš se sem? Nevejde, ale to nevadí. Tady to bude stačit. Yes. Jen počkej. Jo, jen počkej, pata mat. Já jsem tady jako četl hodně jako malej čtyřlístek. Gumitky si pouštěl synovci a hodně se mu zalíbili. Jo, jako ty příběhy jsou... Hele, všechny ty příběhy ve všech těch pohádkách a je asi jedno, jestli jsou to Gumíci, Rychlá Dota nebo to My Little Pony, jsou prostě nějakým způsobem univerzální, protože co se příběhu týče, tak příběhy byly v podstatě všechny vymyšlený, všechny napsaný. A jsou to jenom různý varianty na to. A i pro ty děti se točí furt dokola to stejný. Hlavně jde o to, že to má většinou nějakou naučnou vlastnost a snaží se to ty děti nějakým způsobem poučit, naučit, ukázat jim něco. Jsou tam nějaký vzorce chování, že jo, který by měly ty děti dodržovat a takovéhle věci, a to mají všechny ty seriály asi stejný. Já jsem taky právě, protože to bylo dřív před lety, byla taková ta mánie toho My Little Pony, to hodně, tak jsem na to párkrát kouknul a ten seriál je jako docela dost v pohodě. Vím, že na to byl celkem hate, ve smyslu jako, že to je prostě kravina tohle, ale ty příběhy jsou dobrý. S těma příběhama jako já osobně nemám žádný problém, co tam jsou v tom. A kdo říká, že je to špatný, tak si myslím, že ví absolutně prd, o čem mluví. Protože to s největší pravděpodobností ani neviděl. Jo, I'm sure. My little je v pohodě úplně. My little je naprosto v pohodě. Nemáme sklo, nemáme železo, sklo a nemáme uhlí. Nemáme nic, já nechci už. Já nechci. Já všechno dochází. Tady máme uhlí. Tady se ještě vozíme. Hele, pičkej, Zmejens. Máme tady ještě uhlí? Jo, tady máme uhlí, tak voz ještě uhlí, prosím tě. Tak, díky. Víč byli dobrý, to neznám. Jo, ještě byli ty malí létající medvídci. To dávali na ČT1 v rámci vždycky takového toho jednoho dětského pořadu. Sakra, jak se to jmenovalo? Your people are starting to get sick. Jo, jsou nemocný aspoň. Aspoň to prořídne tady. Čtyřlístku mám ještě plno časáku, asi noci jsme z nich četli, aby mu trochu štípl čtení a nejen tablet, a to mi připíná, že má kámoš ještě pořád půjčený některý díl čtyřlístku, díky za připomenutí. Nepůjčovat, knížky se nepůjčujou. To je moje jedno. To je jeden můj princip a jedno moje pravidlo, knížky prostě nepůjčuju. Buď to tomu člověku dám, anebo prostě nepůjčuju.
Prostě, protože ty knížky stejně už neuvidím, když je půjčím někomu. Už hodněkrát se mi stalo, že jsem někomu půjčil knížku a ten člověk pak dělal, že... Jakou knížku? Jsi mi nic nepůjčil? Myslíš medové medvídky? Jo, nebo medoví medvídci. To bude ono. Ne, to není ono, to je jako echt starý a to je český. Ale, jak se to jmenovalo? Malý létající medvídci? Ty, kteří koukají teda ze záznamu na tohle, tak musí být asi... Jestli koukají kvůli gameplay, tak rip. Tohle. Jo, a zase mi nefunguje chat tady. Prkínka, proč tady odesílá ty zprávy? Hrozně, musím používat ten OBS-kový chat. Takže jo, takže tak. To byly pohádky. Jo, to znám, ty letající medvídky. Na hrudích měli třeba srdíčko. Jo, přesně tohle. To bylo super. Bylo taky fajn. To bylo taky určitě fajn. Máš rychlou rotu na DVD? Přímo, to vycházelo i na DVDčku, jo. Co tady bylo? Dál jsem to prošvihl nějak, ten chat. The festival has ended. Jo, já mám čtyřku taky spousta, fakt jako některý echt starý. A to byl dobrý, no. To rozhodně... To je super. Witch byly dobrý, na to jsem nekoukal teda, to mě minulo. Tam mat taky ne, všechny rozbijou a do všeho různě vlátí. Máš 2 metry, fakt říkáš, že My Little Pony je v pohodě? Ano, po příběhové stránce a pro děti je to v pohodě seriál, protože ten příběh je to, co záleží a jedno, jestli je ten příběh o jednorožcích kouzelných nebo magických medvících, který když vypijou šťávu, tak skáčou, nebo o mluvící kryse a morčatech nebo veverkách, nebo co to bylo. To je jedno, tam jde o to, to dítě to nevnímá, to dítě vnímá ten příběh a ten příběh je to, co je důležitý. To dítě nevnímá, že nějací 25-letý hrdinové za klávesnicí si myslí, že to je krávovina a hejtujou to, že jo. To dítě vnímá prostě ten příběh toho, který mu něco předává. A je jedno, jestli to předává My Little Pony, nebo jestli to budou předávat gumítci, nebo co já vím, něco jiného. A jestli to dělá dobře, tak ať to jsou jednorožci, ať to jsou lítající, já nevím, co všechno to může být. Jsme prošli hry Piráta, hele. Ale co jsem měl možnost koukat na My Little Pony, tak... Z příběhového hlediska je to dobře vystavený. Nevím, koukal jsem asi na první řadu, nebo co to bylo. Mě právě zajímalo fakt v té době to byl opravdu enormní hate a mě vždycky zajímá, jako co ty lidi vede k tomu hejtu. A... Nemůžu vyloženě hejtovat něco, co neznám, že jo, tak jsem si říkal, OK, tak se na to podívám a je to super, jako pro děti v pořádku. Ale u My Little Pony jsem už jako pochopila, že už nejsem malá, protože když jsem byla v kině s dětma od sestry na tom filmu, co teď dělali, tak mi došlo, že už se naše placatá země kolem slunečních slonů oběhla hodněkrát. Myslíš placatá země na bedrech 4 slonů, kteří stojí na želvě? Nazdar Acere, vítej. Doufám, že jsi stihl konec. Vidíš to, on už jede... Ještě chviličku dáme. Že ti minuli vič, to se nedivím. Co mě neminulo, tak byly čarodějky. To jsem koukal na čarodějky. Seriál. Ale jako moc tady těch pohádek neznám, já jsem jako dítě bylo spíše hodně venku v přírodě než doma. To já to měl tak asi 50-50. Venku, zvlášť jako v prázdninách,
a doma spíše doma. Takže jsem měl nakoukaný všechny možný seriály a la MacGyver, Knight Rider, A-Team a všechny tyhle ty osmdesátkový pecky. Nazar LG, vítej. Dvě zemní veverky a dvě myši. A moucha, jo, moucha, Zip vlastně tam byl. Hezká pohádka je poslední jednorožec. To mi něco říká, ale neviděl jsem to. My Little Pony Storytime. Radši ne. Give that man a successor chapter. To mě mrzí, že třeba Warhammer 40K, jako 40 tisíc, mě nikdy nějak nechytl. To, protože tam je hodně příběhů. Ale mě prostě něco na tom, nebo nic mě na tom nechytá, já nevím. Vždycky jsem se snažil do toho. Sakra, kdy mám zase nedostatek lidí do prkínka? Jsem v mínusu, mám 2 miliony, ale jsem v mínusu. Nedostatek, jo počkej, v Mayans bylo málo lidí, ne? V Mayans je málo lidí, proč je tady málo lidí? Protože nám něco chybí, co nám chybí? Nic nám nechybí, všechno máme, tak co to? What? What? Aha, what? To musí být dlouho zbouraný tohle, ale... Ne? Počkej, oni jsou nemocní ty lidi. Aha, proto. A my tady nemáme samozřejmě nemocnici, že? Halo, nemocnice? Tady. No samozřejmě, že nemáme nemocnici, mi to tady vymírá, aha. Ups. Rip, Mayans. Tak jo. Já se omlouvám, asi celkem starý. Ale jsi celkem starý, že jsi koukal na takový seriály. A kolik je tobě LG? Airwolf. Hele, Airwolfa, to spíš koukal bratranec. Mě nejvíc, v té době mě nejvíc bavil MacGyver a pak asi Knight Rider. Knight Rider a A-Team spíš víc než Knight Rider. Bratránka zase spíš Airwolf a Knight Rider. Zmije. Zmije, to bylo taky, jako, to byl masakr. Já jsem skoro celé dětství strávila v Avorické rezervaci. Co to je Avorická rezervace? A tam jsme neměli ani telefon na zdi, natož nějakou televizi a satelit. To je něco jako, to jsou něco jako Amishové, nebo? Jakože, jako v rámci teda nějaký technologie, nebo něčeho takového. Ale jo, to chápu, Warhammer je dost specifická věc. No, jako jo, ale mě třeba, já nevím, Metallicu, jestli znáš Mutant Chronicles, Warzone. Jo, to byly figurky dřív. Přelom 90. 2000, tak taky miniatury. A to bylo Mutant Chronicles, Warzone, pak byla i karetní hra nebo co. A Warzone jsem miloval, to prostě pro mě byla... To pro mě bylo to top. To jsem... ten svět byl perfektní. Oni to pak zrušili, teď se to nějak jako obnovovalo zase zpátky. Měl jsem i figurky, všechno, hrál jsem to, prostě bomba. Ale 40K mě nikdy nějak nenadchl, já nevím, mně se strašně třeba nelíbí ty zbroje, to brnění a tohle. To si taková jo jasně, mám 2 miliony, ale chytím jít 12 tisíc, jako beru, proč ne? Já si je s chutí vezmu, ale. Může mi někdo vysvětlit, proč tady mám 149 rumů? Kde se tady vzalo 149 rubů? Počkej, může mi někdo vysvětlit, kde mám... Blbej přístav, tady. Dej mi... Kde máme vlajkovou loď? To není vlajková loď. Nevím, to je jedno, pojedeme tam. A co pobřežní hlídka? Ano, pobřežní hlídka, Beverly Hills, všechny tyhle seriály, to. Ticho tam, já jsem ještě starší než Dr. Z. O starých dětských seriálech by se dalo brát i jo, Herkules, Xena, všechno, odpadlík. Býval dobrým policistou, ale spáchal ten nejhorší zločin ze všech. Svědčil proti skorumpovaným kolegům. Snažili se ho zabít, místo toho zabili ženu, kterou miloval. Obviněn z vraždy, projíždí krajinou. Lovec lidí, odpadlík. Psanec, který loví psance. Lovec lidí, odpadlík. Pamatuju všechno.
Game saved. Hele, tak tady to asi nedohrajeme úplně. Já možná zastavím to nahrávání toho videa, protože to video bude asi... Já si ještě jdu odskočit, ale asi zastavím nahrávání videa, protože nehraju v podstatě, kecáme. Tak zastavím nahrávání videa a pak asi budu hrát jako dál. Hrát a můžem dál kecat o seriálech, ale zatím si jdu odskočit.